Hezký den, vážení přátelé. Vítejte na webu životbezhranic.cz. Dnes bychom vám rádi dali krátkou informaci o tom, že jsme na web přidali 4 e-mailové programy, které vlastně představují navazující způsob vzdělávání. Rozvíjejte svou osobnost na pravidelné bázi. Věnujte čas systematickému vzdělávání. Prozkoumejte naše vzdělávací e-mailové programy, které vám pomohou dosáhnout vašeho vlastního osobního mistrovství, úspěchu a života bez hranic mnohem, mnohem rychleji. Jaké e-mailové programy jsme pro vás připravili? Prvním z nich je Resurgimento Challenge, což je 47-dílný transformační vzdělávací program k vašemu vlastnímu osobnímu mistrovství. Druhým z nich je podnikatelská platforma, která zahrnuje 15 netradičních výhod, proč vlastnit online podnikání místo toho tradičního a jaké jsou vlastně výhody. Třetím e-mailovým programem je Žijte život, jaký chcete. A ten je pro ty, kteří jsou unavení žít průměrným životem. Znamená, jestliže hledáte způsob, jak zlepšit svůj život, jak žít své sny, jak žít život, jaký chcete, tak tento program e-mailový je pro vás. No a posledním e-mailovým programem, který v tuto chvíli na webu životbezhranic.cz poskytujeme, je Všechno se počítá. A v podstatě jde o výsledky. Někdo je má, jiný nikoliv. Jestliže byste chtěli poznat tajemství toho, co tyto dva typy lidí odlišuje, tedy ty lidi, kteří mají výsledky a ty lidi, kteří nemají, tak klikněte níže na odkaz pod toto video a jednak si přečtěte celý článek a jednak získejte přístup k jednotlivým e-mailovým programům. Přeji vám krásný den.